Zdravíčko dámy a pánové, já vás tady vítám při dalším videu a jsem tady Bobby. Nevím, kde jsi? Tady jsem. Jsem ten král. Máme ty jiné niky, vidíte, že tady Bobo je Varezák. A můžeme se připojit do arény nějaké. Já tě nevidím. Tady jsem. Tady, to lobíčko je úplně upravené, tak tam tady k těmhle cedulím, podívej, otoč se, Tarik, vidíš mě? No tak běž tady k těmhle cedulím a klikni na tu zelenou, tady na těch, jak je tady 8, jo? Jo, tak jdu tam. Jsi tam? Jo. Jo. Tak já jsem tady hned vedle Boba, jakou dáme taktiku, nejsme to, takže jdeme asi půjdu dozadu, tady je že? hodně VIPček. Jo. Vidím 3 už. 3, no. Půjdeme dozadu a já vím, já jsem tady tuhle mapu nedávno hrál, jak vy se můžete jak se díváte, jo, jinak, jestli je tohle stream, takže jestli se vám líbí, můžete dát like, je tady zatím 0 lidí, ale to je zatím dobrý. V průběhu, kolik by si chtěl, Boboko, aby tady bylo to lidí? No já nevím. Se prostě nemobil. Ve chvíli. Tak už jsem zase tady s Bobem. Bobo už ví, jak to zničit, jak se mu to sekne. Už půl. Jo, dozadu, jo, Bobo. Dozadu. Pojď za mnou. Dobře, pojď za mnou ty, jo. Já tě nevidím, kde jsi ty? Kam jsi šel? Jo, tam běž. Běžím za tebou. Ber, já tě chráním. Tam je další, hej, vidím. Máš zbraň nějakou? Ne. Já jo. Stejně. Tam je další, pojď za mnou. Kde? Jdi do té druhé chatky. Počkej, nikam nechoď, potřebujeme jít spolu. Teďka jak ještě streamu s Bobem a jak ještě zapnutý ten stream, Pojď za mnou. tak zavři a shiftnu. Promiň. Shiftni. Zavřel jsi? Jo, víš, že můžeš do tebe. Pičko, Sande! Jsi vedle okna, že? Víš jo, že? Ne, nechoď hlavně vedle okna. To je blbý. Tak, oni odeš, tady je čestka, co v ní je? Je v ní nějaká zbraň? Jo. Tak já ti tam hodím, že Já mám sekerku. zlatý meč. Aha, tak to si vezmu. Ne, vem si ji radši, kdyby se ti vypotřeboval. Vem si ten chestplate, vem si ty kalhoty, jo? Tak chestplate chceš ty. Jo. Máš ho tam. Kolik máš? Obleč si ty kalhoty. Je, ty máš to? Kolik máš toho brnka? Já mám 1,5. Já mám 2,5. Počkej, já teďka dám brnko. Já mám 3, tak mi dej boty a já ti dám to. Ne, dej mi ty kalhoty a já ti dám to. Ne, dej mi helmu. Helmu? A já mám ještě zlatou. Jo, tak mi dej. Ne, dej mi tu zlatou a já ti dám to brnko. Promiň. Dej mi tu helmu a já ti dám to brnko. A máš ještě něco? Už. Mám jenom už kožené kalhoty. A to už nepotřebuji. Teda. Tak kde? Můžem? Jo. Je v tom nějaké část jídlo? Není. Jo, vem si ty 2 stejky, co v tom je. To si tam dal, nebo to tam bylo? Bylo. Já mám docela málo jídla, takže musíme šetřit. Jo, co máš za jídlo? A jenom ty 2 stejky. Nesprintuj. Ty máš jenom 2 stejky, máme ještě 5 dopečených. Jo, pojď sem, tady je barák, hned vedle. Ale tady je další. Jdi do tam toho, já jdu tady vedle. Počkej, já jdu za tebou radši. Tam je nějaký, shiftuj. On mě už viděl. Nevyhraje. Viděl jsi ho, jak jsem mu dal kombo? Promiň. Tak zabil jsem ho, mám regen. Pojď tady a shiftuj. Tady je čestka. Pojď tady, Bobo, do toho baráčku nějakého. Já tam... Tady jsem. Ne v tom, kterém jsem já. Kde? Odshiftuj se. Pojď tady a pojď za mnou. Jdeš za mnou? Kde byly ty baráčky? Musíme jít zpátky do něho. Viděli jste, jaké jsem mu dal asi kombo? Ale víš, že tam v tom baraku běž, jsme byli. Běž tam, já vím, musíme si tam dát věci. Běž.
Běž tam do něho. Tak tady nic není, ale shiftuj. A pojď si stoupnout tady k tomu a já půjdu. Tam jde chlap. Já vím. Máš jídlo? Jo. Máš hlad teda? Jo. To tak se najes. Já mám železný chestplate, tady ho máš. Dobré, už ho dostal. Tady máš ten železný chestplate, hoď mi ten tvůj. Tak já si dám tohle. Žádný železný čest, zatím nemám, už jo. 3,5. Máš ho. 3,5, to je na stejno. Tak dobře, dík. A nasaď si ten železný, jo? Oh. Tak a asi budeš potřebovat zlaté kalhoty. Ti je dám. Hej, ale ty děláš jako kdyby jsem byl nějaký slavo. Ale ne, to by se to může lágnout. No, Tady- mě se to láklo. Teďka? Víš, co máš Ale udělat. jo. Jo, dobré. Tak, chceš, jo, já jsem ti vlastně hodil tu segaru. Chceš ještě nějaké to jídlo? Ne. Já ti dám ještě 11, já to nechci, protože, ne, já ti dám něco jiného, ať je to lepší. Tady máš 5 opečených brambor. Tak jdem. Jo, odšiftuj. Tak super. Počkej, já pořád si myslím, že Jsem jak tak, jsme hráli ty zloděje. Tam je chlap. Kde? Shiftuj. kde? Tady, já jdu po něm. Já mu nasadím nějaké kombo slušné. Ani se mě nedotk. Zatím. Takže se neobávám, ale vím, že mě ani nehitne. Yes, vypl jsem ho, pojď sem. Tak shiftni. Tam je čestka. Pojď pro ní. Tak běž ale se shiftem, jo? Já si tady obměním věci. Tak super. Ty máš lepší pořád věci. Pojď za mnou. Co je tam? Tady je zlatý chestplate. Zlatý, a co mám já? Chainový, já mám lepší. Co je lepší? Chceš, jo, tady máš lepší kalhoty. Chainové. Jo, a ještě tady máš chainové boty. Chain je lepší. Mám si dát chainovou helmu. Jo. Já mám Ne, železnou. chainovou ne, když máš železnou, tak. Hej, Tak. kde mám tu chainovou helmu? Máš ji na Kde? sobě. Počkej. Jsem si to vlastně dal. Tak nasaď si ty chainové. Tak a hoď to do čestky věci, které nepotřebuješ, jo? Dobré. Neházej tam jídlo, hlavně tam neházej, jo? Ne, odejím. Házej tam, já kryju, jo? Já už jsem to vyhodil. Počkej, já ti tady ještě hodím do zálohy, protože to se strašně hodně rozbíjí. Tady máš sekérku. Dobré. Jdem? Tak, pojď, jo, můžeš odšifnout, protože když si berem, já jsem je zatím, a tady to změnili, že když tady někoho zabiješ, tak máš regeneration potion, jo? A jaký? Prostě ne, že máš regen potion. No. Víš, co to je, ne? Že ti to obnovuje srdíčka rychleji. Jo. Pojď za mnou, jo? Nebo já budu chodit za tebou. Moc pojď za mnou. Hlavně ne. Jsem narazil hlavou do stolu. Ne, tam tím směrem nechoď. Tam je tím směrem střed. Tam. Jo, tam třeba můžeš jít. Tam myslím, že nikdo nebude. Protože nechcem umřít. Tady je skla. Počkej, tak si shiftni. Kolik máš toho? 1, 3, 4, 5, 6. Kolik máš těch brnka? Kolik máš brnka? Já mám 6,5, to je dobrý. Je taky. Ty máš 6,5? Jo. Zkus si nasadit ty zlaté ty věci, ty jako to Já jsem kalhoty. si nechal jenom kalhoty. A nasaď mám si ještě 6. ty boty. Já ty boty už nemám, já jsem mi tam nechal. Aha, tak dobré. A teďka máš co? 6,5. No tak si nech tyhle. Pojď za mnou. Vidíš, oni jsou lepší. Už nemusíš shiftovat. Jo, startuje to. Pojď, já se bojím, Takže musíme týmovat. Ty jsi tady vedle mě. VIPčko. A to VIPčko nic nemůže, já jsem mu nasadil kombo jak nikomu nikdy. Oni vůbec... Ne, já jsem se do něho netrefil. Oni to prostě neumí, ty VIPčka. Ale já se bojím. Já budu mrtvý. Já jsem jednoho dal.
No, ty jsi mrtvý. Ne. On tě zabil? Jo, jsem druhý. Mě to vyhodil, já jsem omylem zmačkl to, takže Skywars. Jdeme na Skywars teďka. Jsi tam? Ještě ne. Tak. Chytáme to. Tak já tam ještě nejsem. Mě to ještě buduje terén pořád. Tak to bylo docela povedené, ne? Já jsem jednoho vypl. Já jsem to viděl. Mně se prostě nedaří. Ale ne. Seš tu? Jo. Počkej, kde seš? Jo, 3. Musíme tam. 1. Teď. Už mě to nějakam teleportuje. Teleportlo tě to? Počkej, mně se to seklo. Jo, seš v letadle? Jo. Seš tam? Jo, já jsem. Kde seš? Jako co to je? To je No, mapa? ne, to není ještě mapa, to je takové lobíčko prostě. Tak tady čekáš chvíli. To jako oni to lidí bude nás hrát tu mapu? Já nevím. Asi to jo? To si děláš srandu. Ty jsi tady, ty teďka shiftuj. Shiftuješ? Já jsem někde. Jo, už tě vidím, ty jsi tady. Vidíš mě? Jo. Před tebou shiftuju. Pojď za mnou. Já tady skáču po lavičkách. On tady sedí, to je blbec. Jo, sedni si taky. A ladu. Jo, už to některé portlo, vidíš? Je tady méně lidí. Kde seš? Doufám, že tě neportlo do arény. Ne, skáču po židlích. Je, tady je kripl. Pojď si tady sednout. Za toho kripla. Kripla, kde? Je tu, jo. Jdu tady. Sedl jsi? Ještě ne. Kde seš? Ty seš tady, jo? Ale už. Já taky sedím. Tak, doufám, že nás to za chvíli portne, už máme stream. Je tady 5 lidí, super. Přede mnou je kačena. Je tady před tebou je Čiky. Už tady to strašně pomalu se vyprázdňuje. Pojď za mnou. Já nevím, kde seš, tady jsou 2 Steveové, víš. Teďka jdeš. Oni jsou, já jsem vepředu. Jo, vy jste, oba dva jdou dopředu. Ty jsi úplně v kokpitu. No já už jdu zpátky. Tady je strašně narváno. Jo, já jsem taky úplně vepředu. Jo? Já jdu dozadu, protože tam vepředu to je strašné. Jo. A tady to je to samé. Já si sedím do poslední lavice. Už sedím. Nevím vůbec, kde jsem. Tady je strašně mega hodně lidí, já tam nic nevidím a prostě sednu tady třeba. To nevím, jestli půjde. Pojď, přesuneme se na SGčka. Přesouváš se? Jo. Jsi tam už? Ještě ne. Už ti to načítá? Ne, je. Co? Počkej, já si myslím, že jsem zase Skywars. Je tady nějaký. Jo, to je ten skin noob. Jestli... No tak já jsem Skywars, jsem si dal zase. Aha. Počkej. Já už jsem tady na tom. Teďka to musíme vyhrát. Tenhle streamek by měl mít nějak půl hodinku. Kde jsi? Jsi u tamhle? Ještě ne, já tě vidím. Shiftuj. Jestli si to ty. Jo, seš to ty. Tak běž do tam nahoře, jo? Do rohu, do jo. prava? Tak mě to vyhodilo. Já to tě vyhozuje. Já už tam jsem. Já tam chci jít, mně to nejde. Počkej, jo tak. Počkej, já něco udělám. Já tě musím jenom pozvat do party. Tak. Tak, já jsem jenom Boba musel dát do party. A kde jsi? Ty jsi zrovna za sloupem. Jo, vidíš mě, jak tam skáču? Jak to si ty? Vidíš mě? Jdeme k tomu. Jdeme na střed, jo? Na střed, já bych tam nešel, tam chodí všichni. No tak stůj na tom svém bodu. Ne, já půjdu za tebou. Já půjdu za tebou, jo? Tak já tam budu stát na chvíli, jo? Ne, utíkej tam, počkejte chvíli, já mu jenom dám souřadnice, kam ho mám dát. Běž tam, jo? Tak, jo, super. Přeposlal jsem Bobovi souřadnice.
Tak, a, Minuta. tak jo, minuta. To bude super tahle arena, já to cítím. A to je nějaká nová zas, ne? Jo. Tak. Doufám, že ti to nebaglo. Ne. Super. Tak už natáčíme čtvrt hodiny. Jo, a běž tam, kde jsem ti říkal, jo? Mhm. Ty se tam na to díváš, že? Jo. Půl minuty. Už to počítá. 2, 1, teď. Já už k tobě běžíš tam. Tebe to zabilo? Počkej. Kde seš? No, mě to kaplo. Jo, já jsem viděl jenom blesk. Tak já se taky odpojím. Tak ještě jednou, jo. Jo, to tam. To bylo husté, to si ještě potom pust záznam. Tady je arena. Snowboard. Tak, seš tady? Jo, seš. Sklikni ani. To se mi to nejde. Zase? Mi taky ne. Počkej, jenom si to první napíšu sobě. A co to mám napsat? Tak. Já jsem tak poslal Bobo do party. Log. Tak, pozval jsem tě do party, tak klikni na to. A jsem tam. Jo, to je... Ne, oni to opravili, já už jsem jí hrál. Je tady 7 lidí, super. Půjdeme tam za tebou, je to místnost. Tady nikdo není. Je to minuta a půl, to budeme jenom my dva proti sobě. Tady nikdo není prostě. Vidíš tady někoho? Vidím tebe maximálně. A moji ruku. Jestli se tady nikdo nepřipojí, ale kdyby se tady připojil jeden, tak by to bylo aspoň super, protože bychom ho mohli zabít. Jo, jeden se připojil, tak to už stačí. 2? Ne, tak 2 dáme, ne? Tak oni nejsou spolu, no tak to musíme dát, když jsou 2. Tak je. Půl minuty, tak už se nemůžou připojit, myslím. Tak půjdeme tam za tebou. Ne, jdeme na střed, jich tady je málo, chápeš? Budeme mít více čestek. Už by to mělo počítávat. Už se nesmím... Jo, ještě můžou se připojit, tak vy... Ne! 4 tady jsou. 4. Tak to dáme, ale tak když ne, tak když to... Oni se tady pozabíjí. Ne? 5. Už nejdeme na ten střed. Buď tam. Já jdu za tebou. Počkej, já si vezmu jednu čestku. Zůstaň tam. Jo, Já budu čekat na tom tvojem. mám pro tebe zbraň. Tak to veme a pojď za mnou. Tak jdem, mám pro tebe zbraň a i kalhoty. Vidím čestku. Kde? V tom věžáku. A to se ti baglo? Jo. Mně taky Já právě. vždycky, když mám bug, tak vidím čestku jenom. Já Jdeš taky. za mnou? Jo? To se ti nějak baglo teďka, ne? Počkej, jdu sem. Teďka. Nikdo za námi nejde, Jseš v pohodě. Kam to spát? Hodě, úplně. Co to? No ale nezabij mě. Jak se teďka chceš dostat nahoru? Nevím. Ne, tak zůstaneme tam dole. Ne, já ti shiftuju, jo? Tady máš tohle. Tady máš kalhoty. Můžeš naskočit za mnou. Protože já přinesu ti jídlo a všechno. Tady máš meč. Tak mi to naházej. Tady máš ještě tohle. Tak já mám na sobě boty. Já to schovám tady pod ten blok. Jo, schovávej se. A já jo. Tak super. Jo, vidím čestku. To je super.
Nevím, jak se do tohohle leze. To je divné. Nespodně to. Jo, já si dávám pozor. Počkejte chvíli. Zvedni to. Halo? Bobo pořád tam. Mně to nejde. Tak já jdu Darik. Ne. Darik. Ale on přijde ve 2 až. Tak tady nic není. Tak, mám čestku. Co? Jo. No, strašně nejde. Teďka jo. Tak, jdu 21 minut. Tak, Ne. podívám se, co tady. Jo, on je tam. On je tam, jo. Co? On to slyší, on je v pokojíčku. Tak, tady najím. Tak já se tady najím. Jo! Tak, On říká, že jo, že jde na florbal. Jo, tak já si tady vezmu tohle. Teda tohle. Tak. Tak. Je pořád tady, což je úplně super. Dobrá. Co? Jo, zavolej mu, on by to dělali půjčkou. Tak, já nesmím nic teďka říkat. Dobré, tak čau. Ne. Jo, tak čau. Tak, promiňte za to, protože hodil jsem tam boty. To je to zabilo. Nezabil. Co? Ach jo. No tak co teďka? Já se odpojím. Zase 23 minut už je. Streaming jede. Výborně. Jo, bude určitě i záznam. Připojil ses na SGčka. Ne. Tak dáme poslední hru a ten streaming může skončit, ne? Dobře. Tak ale nevím. Jdeš tam? Kde seš? Jo, tak se tam připoj. Ale já... Mně to zase nejde. No. Register. Lomeno musíte to dát. Aha. Takže lomeno. Napíšeme Bobo. Tak super. To počkejte chvíli. Tak jsi tam. Kde jsi? Jdeme dolů? Ne, já si jdu, jestli tady bude tolik lidí, tak já jsem na dobrém místě, já si půjdu pro četku. Kolik to je? Minut? Minuta! Tak já si jdu pro četku a ty už zdrhej tam, jo? Tam, kde jsme byli. Hlavně nespadni do té džuzny. Jo. A co je tam dole? Já nevím, tam jsem nikdy nebyl. Ani to nechci vědět. Spadneš z toho a umřeš. Víš, že vedle tebe VIPčko? Půl minutky. Já ho rozumím toho chlapa vedle. Podívej se na mě. No dobré.
Tak běž tam, kde jsme byli, jo? Hlavně nespadni do té džuzny. Co tam je? Kde? Tohle. Nevím. Počkej. Běž na střed, jo? Běž taky pro čestku. To je náš hajbík. Tak, mám 2 sekerky, tohle, ještě nějaký bread. Tak dort. Tak, super. Mám všechno, co... Tak, mám 2 zbraně, všechno mám. Říkám. Jo, zdrhej. Máš nějaké věci? Jo. Které? Meč? Hodně jídla. Hodně jídla, tak to je dobrý. Já mám jenom pár jídla. No, Pojď za mnou, jdeš za mnou? mě se zalaglo. Tak ono tě to vyhodilo. Jak to? Nevím. Tenhle stream je nějaký zas. Nechceš se to rozloučit, radši. Já tady jenom někoho vypnu. Protože vždycky, když sem dostane, tak to. Tak co? Mě to jako vyhodí. No. Je to týpka, tak Bobo asi odejde už. Tak já jenom zabiju, jenom dojedu, jenom tady tohle mapu dojedu. On mi pořád zdrhá. To je blbec. Prostě. Já s mnou nebudu tým, protože prostě on pořád shiftuje a to, že se mnou chce tým, ale já prostě ne. Tak prostě zabijem ho. Tak mám regen, takže by se mohl bojovat ještě jednou. Prostě s někým, ani půl srdíčka mi neubral. Takže super. Ty iron, super. Tak jdem ještě po někom. Jdem teďka po nich po hlavě, jdem do nich. Úplně do všech. Oni byli někde tady. Jo, teď jsem ho někde tady viděl. Jo, on je tam. Někde byl tam. Takže tam někde jdem. Tady byl. On je Tarik! Ta čorka. On je Tarik, jo? Yes. Vyhrál jsem. Tak tohle jsem... Tak super. Tak, ještě si hodím ty svoje takhle. Ještě tak. Ještě mám jeho super sekerku. Jakou? Iron. Ještě tady vyhodím tyhle blbosti. To tady naházal. Tak, může mít. Dalšího jsme zabili, takže mám 2 killy už. Což je úplně super. Jdem zase na střed. Tam někdo určitě bude. Mělo hodně silnější věci, takže nevím, protože jsem ho zabil. Jo, já jsem myslel, že to je Ender Chestka. Tak. Ještě zatím mi to jde. No tak. 29 minut. Tak jdu na ten střed. Doufám, že tam někdo bude. Co by mě to zklamalo, kdyby tam nikdo nebyl. Někdo tam je, ale VIPčko. Tak si s ním dám stejně i fight. Já jsem vyhrál. Yes. Tak tohle myslím, že bylo pro toto video všechno. Loučím se s vámi, mějte se krásně, skládejte básně. Já se vám poroučím a čusák a buďte funny. Oh no!